Právě v těchto místech se na začátku srpna srazily dvě cyklistky. Mezi lidmi tu kličkují kola a mnohdy je průchod nebezpečný. S malým dítětem je hodně nebezpečný, protože ty cyklisti jakoby tady jezdí dost rychle. A i sama si dám velký pozor, aby se mi něco nestalo. Starostové dotčených obvodů proto začali jednat o omezení, které by situaci sklidnilo. Odbor dopravy nyní přišel s razantním krokem. Po konzultaci se státní policií jsme přistoupili ke kroku tomu, že cyklista tam bude mít zákaz vjezdu a po celou dobu tohoto podchodu bude muset kolo tlačit. Na každé straně podchodu budou navíc proti sobě umístěné dvě zábrany, které zamezí průjezdu. Omezení pro cyklisty, které tu platilo do roku 2008, se tak kvůli bezpečnosti vrací. Městská policie bude mít pokyn, aby tam hlavně zpočátku, než se na to cyklisti zvyknou, hlídala dodržování dopravních předpisů, ale já si myslím, že to ani nebude moc nutné, protože ty zábrany donutí cyklisty, aby slezli z kola. Domění normálního člověka, ten cyklista má zrovna takový práva jako chodec. Já jsem se rozhlídla, že tady nikdo nejí, tak jedu, ale jinak bych taky nemohla jet. Starosta Dukly Jiří Hájek bezpečnostní opatření vítá. Sám ho totiž stejně jako starosta jedničky Jaroslav Menčík požadoval. Úplný zákaz pro kolaře se mu ale nezamlouvá. Jsem zastánce toho, že bychom měli zvážit a hledat možná řešení, která by nám přeci dovolila ten průjezd těch cyklistů, i když třeba za nějakých omezení s nějakými prvky, které sníží tu rychlost toho cyklisty s využitím nějakých zrcadel nebo nějakých dalších doplňkových předmětů. Zákaz vjezdu pro cyklisty začne platit, jakmile se vyrobí dopravní značení. To má být hotové na přelomu srpna a září, tedy zhruba za týden.